Tady máme elektrozařízení, tomu říkáme celé energové vláky, kde máme přívod 6 kW, jde nám to do tráv a potom se to transformuje samozřejmě na napětí pro kombajn, pro dopravníky stěnové, pro dopravníky sběrny. Pokud byste měli nějaké dotazy, máme tady servisní pracovníky, kdyby vás něco zajímalo. Zajímat věci, takže potom bychom si řekli. Při jakoukoliv přerušení zastaví, můžeme okamžitou rychlostí pracovat do odstranění závady. A plus vyhodnocuje jakékoliv, kolik má natížené, jako časově, kolik to jelo a ovládání sekcí. Osadce dá vlastně nastavovat parametry pro ovládání. Tady velí celé osadce a kope formu 391.004. Tady máme pana vedoucího, pana Huspeku. Toto je velí a řídí práce v celé oblasti. Takže, pánové, pojďte, povíte nás, ukažte to, co jsme tak může připravili. A za ty vidíme, no? Na ty hrubé želega. Thank you.
nějaký jako...